Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa po nějaký trošku delší době. Omlouvám se, že zním tak, jak vypadám, a vypadám tak, jak vypadám, ale skolila mě nějaká nemoc. Doufám, že ne-li korona, že to je jenom nějaký sezónní nachlazení, takže uvidíme. Každopádně, jakož mám spoustu času, jelikož jsem doma, protože s horečkama prostě nikam chodit asi úplně jako nebudu, tak podařilo se mi pár pěkných bitev, který vám v následujících několika dnech až týdnech budu prezentovat postupně. Uvidíte tady tohle vykrse a uvidíte ještě, pokud jste viděli záznam streamu s E75 TSkem, tak bude ještě video s replayema s TSkem, kde budou dvě fakt krásné bitvy, tak to můžete čekat někdy za pár dní třeba. Ale dneska se podíváme na tady tu bitvu s vykrsem. Je to, myslím, moje nejpovedenější bitva s vykrsem. Není to první 7000 s Vickersem, už jich pár bylo, já jsem i chtěl udělat video, myslím, z jedné nebo ze dvou, ale nestihl jsem to, protože byl patch a nějak prostě jsem nechtěl dělat videa, tak prostě se naskytla až tahle ta bitva. Tahle ta bitva, jestli vám můžu doporučit, jestli chcete vidět fakt jako hezký průběh a jestli fakt chcete vidět prostě využití light tanku v praxi, tak dokoukejte tuhle tu bitvu do konce. Nejenom, že ta bitva je pěkná jako damageově, ale i ten průběh byl docela zajímavý a myslím si, že to bylo zahrán dobře, že tam nebylo za stolik chyb, takže s radostí se s váma o tuhle bitvu podělím. Je to teda Yukon, Yukon je za mě jedna z nejlepších map ve hře aktuálně, právě proto, že má tadyhle ten roh, tady ten roh, kam se dát s lightem. Nebo ne slightem, v podstatě jako se vším pohyblivým tam jezdím, ale slightem to je o to lepší, že jo. Jinak podle kamery všimněte si trhaný otáčení kamery. Nazvědčuje o tom, že tato bitva je hraná už na iPadu, už nebudu hrát na kompu. Blitzko, mám iPad, mám ho na posteli, že vám neukážu, ale vy co chodíte na streamy, tak víte. Takže najedu si krásně, jsem do rožku a jsem zvědavý, jestli tady jako něco spotnu, či nikoliv, objeví se tady ten grill. Objeví se tady grill, to vám už můžu spoilnout. Tak. Až jede dvojka a pademka, ale do toho grilla se tam ránu. Samozřejmě hash, vy co nevíte, Vickers má superový hashe s alfou 440 105 mm pene, jestli se nepletu, takže fakt jako strašně dobrá munice. Tady vám jenom vysvětlím můj myšlenkový pochod. Já jsem viděl, nebo já jsem dal ránu tomu grillovi a viděl jsem, že ta šedá dvojka, která jí jela tady spodem, jako jede a bylo mi jasný, že se chce dostat sem. Já jelikož jsem od toho grilla nesvítil, tak jsem si jel takhle sem dolů, abych se nespotl na proxy a ta šedá dvojka si myslela, že tu je sama a udělala to, co udělala, to znamená ten agresivní pík takhle přes ten horizont a dostal soustřel za 1000. Takže to vyšlo podle plánu, protože teďka vidím, že ten leopard ho objíždí zleva, takže já mu můžu jet pomoct a vezmeme si tu šedou dvojku do klešti a jí tady dám hash na prdel a ten leopard jí dopne. Takže tady pěkná spolupráce s tím leopardem. No a zatím teda vyhráváme na tank, začátek hry uplynula minuta. No, tak nějak tady jedu, nějak úplně teďka přemýšlím, co dělat. A leopard dostal bohužel jako nějaký rány, což nebylo určitě jako dobrý, kolik má hapek. Dostal jednu ránu. Takže už je na ránu od toho grilla, nebo na soustřel, nebo respektive double shot od toho padebečka. Tady opět přijdu na řadu jako nádherný hešíky tady toho tanku, kde strašně zmlsám toho grilla. Na dvě rány prostě, já a matika, 900 damage skoro, to je prostě strašně super. Pane Bčko, tady bohužel tato rána byla špatně zamířená, bylo to zamířen na dělo a to nebylo rozhodně jako nějak extra. Ovšem tadyhle už jsem to vykompenzoval a dám si tady ještě jednu ránu, kterou bouncnu a teď právě nastal čas, kdy si, tady jsem ještě byl greedy po té jedné ráně, která mi teda vyšla a jedu pryč. Nemusím to asi pauzovat, ale vidíte, kde mají nějak ty jejich tanky, PDBčku jeden na nás, mají full HP Mauze, full HP Shitbarnu, S-tovku, která má 1500, ale já mám pořád full HPčka, což je jako příjemný, už mám 2500 damage, teďka dopnu toho grilla, mám 2666 damage, skoro je 3-3 a zdaleka nekončíme.
Já tady pomůžu tomu projetu s tím PDBčkem, kdy jsem dal skehež do boku. No a jako ty naše tanky mají furt docela hápka, jako naše E-stovka, koukám, že prostě doteď, než ho začala klipovat ta shitbarna, tak byl skoro full HP. A ještě tam je sedmička u toho E-killča. Bohužel shitbarna i E-stovka z enemy týmu si docela nepříjemně pokycali s tou naší E-stovkou, která teda zařvala. Vidím tady správně jako s nickem Miloš Zeman, nebo se mi to zdá? Miloš Zeman v shitbarně, enemácký, děkujeme. Tak, nyní to je 1v2, s tím, že já jsem full HP, mám roh, a je tady je sedmička, která teďka faceuje Mauze, který má 2600, Ekilo, který má nějakých 1100 a padbečko na ránu. Tak, co logicky udělám, když se mě tamhle ty dva tanky nevšímají, je, že si dojedu tady pro to padbečko, ať se zbavím děla ve hře tuplem jako zásobníku v late gameu. To je prostě jako nutnost. Třetí kill, a aktuálně, jakož jsem pohyblivý light, tak se mi podařilo dostat s tomu Mauzovi jako ne na záda, ale on je otočený, to hraje hrozně špatně. Takže tady jsem dal tomu Mauzovi dvě rány. A tady prostě uvidíte, jako nevím. Já mám ty lighty prostě strašně rád, protože můžete takhle prostě prodranit. Je to strašně, pokud umíte hrát lighty, tak je to strašně jako zábavný gameplay. A tady jsem se dostal do fáze, kdy mám tady E-stovku dole, která vím, že když budu tady nahoře, tak jemu bude trvat hrozně dlouho, než by si jako, nebo pokud by si jel dát ránu do mě, tak mu to bude trvat hrozně dlouho. Musel jsem se dávat jenom pozor, ať mě netrefí tady mezi těma kamenama, ale tím, že jsem byl full HP, tak si říkám, OK, tak já teďka prostě zabiju toho Mauze. I za cenu, že prostě dostanu 2-3 rány. Takže začínám sypat Mauze a jenom říkám, já na Vickersovi nevozím kalibrovky. Já jsem dřív nevozil kalibrovky skoro na žádný metku, poslední dobou už vozím, zaprý kvůli CVčkům jsem se naučil trošku vozit kalibrovky a na nějakých tancích vozím i na public kalibrovky, třeba 22, ale na Vickersovi prostě radši hraju na biják a teďka vrtí DS-tovce mi to bude dělat docela problém. Já jsem tady teda zabil toho Mauze tím, že jsem se vlastně jako za ní schoval proti DS-tovce. I když jsem měl pocit, že jsem píkoval a mohl mi dát ránu, ale on byl spíš jako špatný, ten killař. A teďka mi dá Hčko. Teďka mi dá Hčko za 3 kila a nechá mi 667 HPček. A to je takový jako, že mě může rolnout, ale jako nemusí mě rolnout. A to je přesně ta situace, kdy vy musíte počítat s tou nejhorší variantou a hrát, jako byste byli na ránu, protože jemu stačí, když se prostě rolne o 27 víc a pro mě ta hra skončila. A rozhodně jako nechci zahodit takovouhle hru, která jako ještě může být jako za prvý, já teď jsem věděl, že ještě nemám těch 7000 a chtěl jsem těch 7000 a prostě jako chcete vyhrát takovýhle bitvy. Tak jsem si říkal, OK, já mám lighta, já ujedu. Tak jsem si tejkl roh a rozhodl jsem se, že pojedu teda ještě dál, s tím, že jsem tady teďka spotl tu E-stovku, která mě samozřejmě nespotne. No a já teda tady takeru keř a budu teďka čekat, nemám jako úplně kam, jako nepotřebuji nikam spěchat, mám ještě 2 minuty, ještě mám jako čas, ještě mám tak minutku čas, než budu muset začít něco dělat. Tady jsem mohl zkusit ránu, ale neudělal jsem to a tadyhle přijde špatná rána, já jsem ho chtěl tracknout, dát mu damage přes kolečko, bohužel jsem mu to zamířil na lower plate, na vanu, takže jsem bouncnul. Dobrý. Despotli jsme se. A já už mi malinko tady, vidíte ten čas, jako nevidíte čas, nějak minuta 10 teďka čas. Minuta 15. Nemám úplně už jako všechen čas na světě, už potřebuju začít něco dělat, protože potřebuji se nějak přemístit a to zabití té stovky mi taky bude pár sekund trvat. Takže tady jsem se prostě zbalil, říkám si OK, a hodím si opičí kapky a pojedu na tu E-stovku. Cápek mě mine a já jsem tady prostě to nedobrzdil a zramoval jsem se o ní za 235. Kdybych ho třeba ještě jednou bouncnul a on stihl nabít a já bych kvůli tomu umřel, kvůli tomu ramu, já bych šel tady skočit z okna, který mám před sebou. Naštěstí tady bez Vitala v E-stovce dovitaloval a
Já vyhrávám tuhle tu bitvu. Zajišťuju si teda Redliho, protože 5 killů. Emiko na Vickersovi, protože 18-16 base expu si myslím, že je fest hodně. Že nemám teda žádný assist, což je divný. Ale nevadí. 18 base expu je fakt hodně. To bude, myslím, že třetí Emko s Vickersem za snad 400 něco bitev. Nemám moc Emek s Vickersem, jsou tam těžký Emka. I když 6,5 tisícových bitev a vejš jsem měl v řádech jako několik desítek. Tak, ale tohle to byla jako rozhodně nejlepší bitva s Vickersem. Ten tým, vidíte, že nebyl úplně jako strašně zoufalej, že všichni jako tak nějak, jako že tu nejsou prostě nějaký 3-0, ale prostě, no, můj damage je bez tisíce a pár stovek, jako součet těch 6 týpků, no, takže, když to velmi rychle proklikáme, tak tu byl jenom jeden týpek, který měl pod 50 vendory, což nebyl špatný tým. Ten enemy tým byl jako, I guess, jako horší asi. No, i když ten jejich tým taky nebyl úplně marný, aby byl úplně transparentní. Nevadí, dobrý. Docela vyrovnaná hra. Dopadla tak, jak dopadla. 29-29-23. Efektivita střelby. Pár ran tam neproměnilo. Tak jo, to by byl teda Vickers. Vidíte, tady ještě září, mám ho obohacenýho teďka prostě. Obohacený Vickers. Doufám, že se vám líbil. Obohacený Vickers. Pokud jo, tak určitě můžete dát palec nahoru. Napsat do komentáře, co si k této bitvě třeba myslíte. Jestli se vám líbila, nelíbila, blablabla. V popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, tak tam rozhodně nezapomeňte dát follow a chytněte se mě live na streamu. A v následujících dnech můžete čekat ještě nějaký to video s tou E75TS a ještě možná nějak něco, když se povede do té doby. Ale teďka nám zavírají nám školy, od pondělí nouzový stav, takže minimálně 14 dní doma. S tím, že já si myslím, že nás nechají doma díl než 14 dní, tak nebudu mít co dělat, tak zase bude nějaký content. Tak jo, díky moc, že jste dokoukali, mějte se a zatím ahoj.